Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u 9. vlogmasového videa. Tentokrát to bude první kapitola. Já jsem dřív dělala takovou sérii videí, jmenovalo se to vždycky první kapitola, kde jsem představila nějakou svoji oblíbenou knížku, něco jsem vám o ní řekla a potom jsem vám přečetla první kapitolu nebo aspoň začátek té knížky, abyste si mohli udělat obrázek o tom, jaká asi je, jak se čte a jestli by vás třeba nebavila taky. A už jsem strašně dlouho tohle to nedělala a říkala jsem si, že by bylo fajn se k tomu vrátit, takže začneme rovnou při Vlogmas, protože proč ne? A knížka, kterou jsem vybrala dneska, je Jméno větru od Patrika Rothfusse. Tuhle jsem vybrala, protože já tuhle sérii vlastně Kroniky Královraha naprosto miluju. Nemůžu se dočkat třetího dílu, který už dávno měl být, ale o tom se teď nebudeme bavit. Nicméně tyhle ty knížky jsou docela velký. A jsem si jistá, že někoho, kdo třeba není úplně jako zažraný fanoušek do fantasy, tak když se porozhlíží po knihkupectví a uvidí tam tohle sto, tak se na to třeba ani pořádně nepodívá, protože ho odradí ta dílka, protože prostě ne každý chce jen tak jako bez nějakého toho nějaký pobídky nebo doporučení číst 643 stránek prostě jako tu knížku, že jo, jen tak. Ale tahle je vážně úžasná, jako pokud sledujete knižní scénu, tak dávno víte, že jsou tyhle ty knížky úžasné a těch doporučení máte dost a dost. A pokud třeba tolik ne, nebo jste na tuhle pořádně ještě nenarazili, tak tady máte mě. Kroniky Královraha vypráví o Quotovi, což je člověk, který nám vlastně v průběhu těch tří knížek, zatím teda vyšly jenom dvě, bude vyprávět celý svůj životní příběh. Takže tady v té knížce začínáme tím, jak jako malý přišel o rodinu, potom jako sirotek vyrůstal na ulici města a potom se dostal na univerzitu, kde se učí magie a začal svoji vlastně výuku. V dalším díle se potom posouváme někam dál. Nicméně Kout je jako v podstatě legendární postava, jenom v té době, kdy my se s ním setkáváme, kdy už je to dospělý muž, tak o tom nikdo neví, protože on se vydává za někoho jiného a prostě nechce, aby si vědělo, že je to on. Pořád ještě nevíme, proč přesně, protože třetí knížka nevyšla, jak jsem říkala, ale určitě k tomu má nějaký dobrý důvody. No a my vlastně v průběhu téhle knížky sledujeme jeho život, co se mu událo a některé ty věci, které potom vedly k té jeho legendárnosti, ačkoliv ve skutečnosti vlastně zase tak legendární nejsou, jenom prostě tím, jak se to potom dál a dál vyprávělo, tak se prostě to trošku jako zkreslilo, ty příběhy, řekněme. Takže třeba v rámci téhle knížky ho ve škole zbičujou za něco, co proved a on si na to bičování vzal nějaký lék, který za prvý trošku tlumil bolest, za druhý zabránil, aby mu to jako hodně krvácelo, protože prostě se bál třeba vykrvácení. A jako legenda potom je, že je quote bez krví, protože prostě když do něj řízneš, tak nekrvácí. Wow. Takže takovýhle jako zkreslení, o tom se tady bavíme. Tyhle ty knížky jsou trošku nezvyklý fantasy, protože tady jako není jeden velký quest, za kterým by to jako směřovalo, jako třeba v Pánovi prstenů potřebujete zničit prsten, že jo, v sobce a máte tam celou tu cestu zatím. Tady v podstatě je to život jednoho člověka. Jsou tam rozhodně magické prvky, jsou tam prostě všechny možné fantasy věci, včetně magických potvor a tak. Ale jako je to série jednotlivých událostí z jeho života. Není tam většinou nic extra prostě legendárního nebo úžasného nebo tak. Ale je to strašně nádherně napsaný a mě třeba to neskutečně baví. Vím, že to nemusí sedět úplně každému, ale mě to baví. Takže já myslím, že na představení by to mohlo stačit. Anotaci si asi zvládnete, když tak přečíst sami. Nicméně, je to psané vlastně stylem, že my se s Koutem setkáváme v
době, kdy je mu, mám pocit, že kolem 30. A je to hostinský, někde na úplně malilinkatým městečku, vesničce, něco takového. Prostě má svůj hostinec a nikdo neví, co je zač. A on potom vlastně vypráví kronikáři celý svůj životní příběh, aby prostě objasnil nějaký skutečnosti. Takže já z něj sundám ten přebal. Jinak teda, když to otevřete, tak tam máte mapičku, která je jako vždycky plus. Potom je tady poděkování, prolog, ten vám číst nebudu, protože ten by vás možná trošku zmat. Ale začneme teda kapitola první. Místo pro démony. Byl kácen a večer se v hostinci u pocestného kamene sešla obvyklá společnost. Pět lidí, vlastně nebyla žádná velká společnost, ale v době jako tahle se u pocestného kamene nikdy neukázalo víc než pět hostů. Starý kop se jako obvykle ujal role vypravěče a poskytovatele rad. Muži u výčepního pultu popíjeli a poslouchali. V zadní místnosti stál za dveřmi mladý hostinský a neviděn také s úsměvem naslouchal podrobnostem známého příběhu. Když se Taborlin Velký probudil, zjistil, že je zavřený ve vysoké věži. Vzali mu meč a všechny nástroje. Klíč, mince a svíčka byly pryč. Ale to ještě nebylo to nejhorší. Abyste věděli, kop se pro větší efekt odmlčel. Protože lampy na stěnách hořely modře. Graham, Jake a Shep si pro sebe přikývli. Tři přátelé vyrůstali spolu, společně naslouchali Kobovým příběhům a nedbali na jeho rady. Kop zamžoural na novějšího, pozornějšího člena staré svého malého obecenstva, Kovářova učedníka. Víš, co to znamená, chlapče? Kovářova učedníka každý oslovoval chlapče, přestože byl o pěst vyšší než kdokoliv v sousedství. A protože malá městečka jsou, jaká jsou, pravděpodobně zůstane chlapcem, dokud mu nenaroste plnovous nebo dokud někomu v té záležitosti nerozbije nos. Chlapec pomalu přikývl. Čandrýni. Správně, přesvědčil kop. Čandrýni. Každý ví, že modrý oheň patří k jejich znamením. Teď byl. Ale jak ho našli, přerušil ho chlapec. A proč ho nezabili, když měli příležitost? Buď ticha, všechno se dozvíš, než to skončí, okřikl ho Jake. Nech ho vyprávět dál. Nerozčiluj se, Jakeu, ozval se Graham. Chlapec je prostě zvědavý, napij se. Já už dopil, zabručel Jake. Dal bych si ještě, jenže ten hospodský tam vzadu snad vztahuje potkany. Zvedl hlas a poklepal prázdným žbánkem o mahagonový pult. Vydalo to dutý zvuk. Hej, jsou tady žízniví lidi. Hostinský se objevil s pěti miskami dušeného masa a dvěma teplými kulatými bochníky chleba. Natočil Jakeovi, Shepovi a starému Kobovi další pivo a pohyboval se přitom čile a výkonně. Muži se věnovali večeři a příběh zatím odložili. Starý Kob spořádal svou misku s hltavostí celoživotního starého mládence. Ostatní do jídla teprve foukali a on už dojídal poslední kousek chleba, načež se znovu pustil do vyprávění. Takže Taborlin se odtamtud musel dostat, ale když se rozhlédl, viděl, že jeho vězení nemá dveře, ani okna. Všude kolem byl jen tvrdý, hladký kámen. Byla to kopka, ze které nikdy žádný člověk neunikl. Jenomže Taborlin znal jména všech věcí a tak ho všechny věci poslouchali. Řekl kameni, rozbij se, a kámen se rozbil. Stěna se roztrhla jako kus papíru. A tou dírou Taborlin uviděl oblohu a nadechl se sladkého jarního vzduchu. Přistoupil ke kraji, podíval se dolů a bez váhání udělal krok rovnou do vzduchu. Chlapec vykulil oči. Ne! Kop vážně pokývil. Takže Taborlin padal, ale nezoufal si, protože znal jméno větru a tak ho vítr poslouchal. Promluvil k větru a ten ho začal houpat a laskat. Snesl ho k zemi jemně jako chmíří bodláku a postavil ho na nohy měkce jako matčin polibek. A když se pak dostal na zem, pocítil v boku místo, kam ho bodli, uviděl, že je to jen škrábnutí. Možná to bylo jen štěstí. Kop si vědoucně poklepal na nos. Nebo to možná mělo něco společného s tím amuletem, který nosil pod košilí. Jaký amulet? Zeptal se chlapec dychtivě a s plnou pusou masa. Starý kop se zaklonil na židli, vděčný za příležitost jej rozvést. O několik dní dříve totiž Taborlin potkal na cestě dráteníka. A i když toho neměl moc k jídlu, rozdělil se starým mužem o svůj oběd. To je vždy rozumná věc, poznamenal Graham tišek chlapci. Každý přece dobře ví, dráteník se za laskavost dvojnásobně odvděčí. Ne, ne, broukl Jake, správně se to říká takhle. Každý dráteník poradí, dvakrát se to vyplatí. Hostinský poprvé za večer promluvil. Vlastně vám tam oběma chybí víc než polovina, prohlásil ve dveřích za pultem. Dráteník, ten nezůstane dlužný, jednou zaplatí při nákupu, dvojnásobně, když prokážeš mu službu, trojnásobně splácí potupu. Muži u pultu se zdáli téměř překvapení, když viděli, že tam kout stojí.
Celé měsíce přicházeli každý kácen večer k pocestnému kameni a za tu dobu kout sám nikdy nic nepoznamenal. Ne, že by se od něj dalo čekat něco jiného, byl v městečku teprve něco přes rok. Kovářův učedník tady žil od svých 11 a pořád o něm mluvil jako o tom klukovi z Raniše. Jakoby Raniš byla kdo ví jaká cizí země a ne město necelých 30 mil odtud. Jen jsem to někde zaslechl, řekl kout do ticha, očividně v rozpacích. Starý kop kývl, pak si odkašlal a vrátil se k příběhu. Tedy ten amulet by stál za plné vědro zlaťáků, ale vzhledem k Taborlinově laskavosti mu ho dráteník prodal za pouhou železnou penci, měděnou penci a stříbrnou penci. Byl černý jako zimní noc a naomak studený jako led, ale dokud ho měl na krku, byl Taborlin chráněn před zlou mocí, před démony a tak. Dal bych celé mění za něco takového, pravil šeptem mě. Během večeře pil nejvíc a mluvil nejméně ze všech. Všichni seděli, věděli, že na jeho statku se minulý žehen v noci stalo něco zlého, ale protože byli dobří přátelé, nechtělo se jim nutit ho do podrobností. Přinejmenším ne tohoto večera, kdy byli takhle střízliví. No kdo by nedal, poznamenal rozšafně starý kop a dlouze se napil. Nevěděl jsem, že čandrýni jsou démoni, podíval se chlapec. Slyšel jsem, však nejsou, prohlásil Jack pevně. Vzešli z prvních 6 lidí, kteří odmítli Taylorovu volbu cesty a on je za to proklel, aby se na věky museli plížit po koutech. Chystáš se ten příběh vyprávět, Jacobe Walkere? Zeptal se ostře kop. Pokud ano, nechám tě pokračovat. Chvíli na sebe upírali hněvivé pohledy. Nakonec se Jake odvrátil a zamumlal cosi, co případně mohlo znamenat omluvu. Kop se obrátil k chlapci. To je záhada Chandrinů, vysvětloval. Odkud se vzali? Kam odcházejí, když dokonají své krvavé činy? Jsou to lidé, kteří zaprodali své duše? Démoni? Duchové? Nikdo neví. Střelil po Jakeovi pohrdavým pohledem. I když nějaký hlupák tvrdí, že to ví. V tomto místě musel příběh ustoupit hašteření týkajícímu se povahy Chandrinů, znamení, která ostražitým ohlašuje jejich přítomnost, a také amuletu a otázky, zda Taborlina ochrání před bandity nebo vzteklými psy, nebo před pádem z koně. Přítomní se dostávali do ráže, když se přední dveře s třeskem rozlétly. Jake se ohlédl. Nejvyšší čas, že jsi přišel, Carter. Vysvětli tady tomu zatracenému pitomci rozdíl mezi démonem a psem. Každý přece ví. Jake se zarazil uprostřed věty a rozběhl se ke dveřím. Pro boha, co se ti stalo? Carter pokročil blíž ke světlu. Obličej měl bledý a umazaný od krve. Tiskl si ke hrudi starou sedlovou pokrývku. Měla podivný nemotorný tvar, jako by v ní měl zamotanou otep dříví. Jakmile ho přátelé uviděli, vyskočili ze židlí a chvátali k němu. Nic mi není, odehnal je pomalu, pokračoval do výčepu. Oči měl trochu zdivočele, jako plašící se kůň. V pořádku, jsem v pořádku. Když ranec z deky složil na nejbližší stůl, tvrdě to udeřilo o dřevo, jako by uvnitř bylo kamení. Šaty měl křížem krážem rozervané dlouhými rovnými řezy. Šedá košile z něj visela v cárech až na místa, kde se přilepila k tělu ve tmavých, zasmušile červených skvrnách. Graham se ho pokusil opatrně usadit na židli. Matko boží, sedni si, Carter, co se ti stalo? Sedni si. Carter neústupně zavrtěl hlavou. Povídám vám, nic mi není, nejsem zas tak vážně zraněný. Kolik jich tam bylo? Zeptal se Graham. Jeden, odpověděl Carter, ale není to tak, jak myslíš. Zatraceně, říkal jsem ti to, Carter, vybuchl starý kop v jednom z těch záchvatů vyděšeného hněvu, jaké se občas objeví u příbuzných nebo blízkých přátel. Povídám ti to už celé měsíce, nemůžeš chodit ven sám, ani do Bádenu. Není to bezpečné. Jake strčil, starci položil ruku na paži, aby ho uklidnil. Tak už se posaď, opakoval Graham a snažil se dostrkat Cartera k židli. Sundáme ti tu košili a umyjeme tě. Carter vrtěl hlavou. Nic mi není, jsem trochu pořezaný, ale ta krev je většinou nelejina. Skočilo to na ní. Zabilo je to asi 2 míle od města za starým kamenným mostem. Po té zprávě následovala chvíle vážného mlčení. Kovářův učedník položil Carterovi sousedně ruku na rameno. Zatraceně, to je hrozné. Byla mírná jako jehňátko, nikdy nekousala ani nekopala, když si ji přivedl okovat. Nejhodnější kůň ve městě, já. Zatraceně, nevím co říct. Bezradně se rozhlédl. Kop se konečně vytrhl Jakeovi. Já ti to povídal, opakoval a zakýval prstem směrem ke Carterovi. Poslední dobou jsou tam venku lidi, co tě zabijou pro pár pencí, natož koně a vůz. Co teď budeš dělat, tahat ho sám? Nastal okamžik nepříjemného ticha. Jake a Kop na sebe hněvivě zírali, ostatní nenacházeli slova, jimiž by přítele utěšili. Tichem se opatrně protáhl hostinský, s plnýma rukama hbitě obešel šepa a na sousední stůl začal skládat různé předměty. Mísu s horkou vodou, nůžky, čisté plátno, pár skleněných lahví, jehlu a střívko. Nikdy by se to nestalo, kdyby mě býval poslouchal, mumla se starý kop. Jake se ho pokusil otišet, ale kop ho odtrčil. Říkám jenom pravdu. To Snelly je hrozná škoda, ale radši ať poslouchá teď, než aby skončil mrtvý. S
těmihle lidmi nikdy nemáš štěstí dvakrát za sebou. Carter sevřel ústa do tenké čáry. Natáhl se a zatáhl za kraj zkrvavené pokrývky. To, co bylo uvnitř, se převrátilo a zadrhlo se o látku. Zatáhl víc, ozval se rachot, jako by se na stůl vysypal pytel plochých kamenů z řeky. Byl to pavouk, velký jako kolo odvozu, černý jako břidlice. Kovářský učedník uskočil dozadu a vrazil do stolu, převrhl ho a málem sám upadl na zem. Kobovi poklesla čelist. Graham, Shep a Jake zděšeně vyjekli, ustoupili a zvedli ruce ke tvářím. Carter také o krok ustoupil, téměř jako by sebou nervózně škupl. Místnost naplnilo mlčení, podobné studenému potu. Hostinský se zamračil. Přece se nemohli dostat tak daleko na západ, ozval se tiše. Nebýt toho ticha, pravděpodobně by ho nikdo neslyšel, ale takhle to uslyšeli všichni. Odtrhli pohledy od té věci na stole a němě je upřeli na rudovlasého muže. Jake první našel hlas. Ty víš, co to je? Hostinský měl vzdálený pohled. Skrájel, odvětil roztržitě. Myslel jsem, že hory... Skrájel? Přerušil ho Jake. U zčernalého božího těla, kote. Ty jsi už něco takového viděl? Cože? Rudovlasý hostinský prudce vzhlédl, jako by si náhle vybavil, kde je. Aha, ne, ne, jistě, že ne. Uvědomil si, že je jediný, kdo stojí na vzdálenost paže od té temné věci a o krok poodstoupil. Jen jsem o nich slyšel, pořád na něj civili. Pamatujete si na toho kupce, který tudy projížděl před dvěma jedeníky? Všichni pokývali. Ten mizera ze mě chtěl vyrazit 10 pencí za půl libry soli, vyhrkl kop bezděčně už asi posté. Kéž bych si býval nějakou koupil, zamumlal Jake. Graham mlčenlivým kývnutím vyjádřil souhlas. Byl to špína chlap, vypil kop, jako by v těch slovech nacházel úlevu. Ve špatných časech bych zaplatil 2, ale 10 to je loupež. Ne, pokud je na silnici víc takovýhle potvor, pravil šeptemně. Všechny pohledy se vrátily zpět k věci na stole. Povídal, že o nich slyšel poblíž Melcombe, řekl Kout. Rychle a sledoval tváře přítomných, kteří si prohlíželi tvora na stole. Myslel jsem, že se jen snaží zvednout ceny. Co ještě povídal, zeptal se Carter. Hostinský se na okamžik zamyslel, pak pokrčil rameny. Neslyšel jsem to celé, zdržel se ve městě jenom pár hodin. Nemám rád pavouky, ozval se kovářův učedník. Zůstal na druhé straně stolu a nějakých 15 stop dál. Přikryjte to. To není pavouk, namítl Jake. Nemá žádné oči. Nemá ani tlamu, zdůraznil Carter. Jak může žrát? A co vlastně žere? Doplnil šeptemně. Hostinský si tvora dál zvědavě prohlížel. Naklonil se blíž, natáhl ruku. Všichni ostatní od stolu ucouvli. Dávej pozor, varoval ho Carter. Má nohy ostré jako nože. Spíš jako břitvy, řekl Kout. Přejel dlouhými prsty po skrajově černém hladkém těle. Je to tvrdé jako hrnec. Nesahej na to, radil mu kovářův učedník. Hostinský opatrně ustoupil, uchopil jednu z dlouhých hladných nohou a pokusil se jí oběma rukama přelomit jako větvičku. Není to jako vypálená hlína, oznámil. Položil nohu na kraj stolu a náhl na ní plnou vahu. Zlomila se s ostrým třesknutím. Spíš jako kámen, podíval se na Cartera. Jak to přišlo k těmhle prasklinám, ukázal na tenké vlasové trhliny na hladkém černém povrchu těla. Nelly na to upadla, odpověděl Carter. Seskočilo to ze stromu a začalo to na ní šplhat. Řezalo ji to těma nohama. Bylo to hrozně rychlé, já ani nevěděl, co se děje. Carter si konečně dal od Grahama říct a klesl na židli. Zamatala se do postroje a upadla na to. Zlámala tomu pár nohou. Pak se to vrhlo na mě, začalo to lézt po mně. Skřížil ruce na skrvavené hrudi a otřásl se. Nějak se mi povedlo to setřást a dupl jsem na to, jak nejvíc jsem dokázal. Pak se to na mě vrhlo znovu. Jeho hlas se vytratil, tvář mu popelavě zbledla. Hostinský si pro sebe pokývl a dál šťouchal do tvora. Není tu žádná krev, žádné orgány. Uvnitř je to jenom šedé, zašťoural dovnitř prstem. Jako houba. Velký Tejlu, nechte to na pokoji, zaprosil kovářův učedník. Pavouci sebou někdy škubou, i když už jsou zabití. Jen si sám sebe poslechni, ozval se kousavě kop. Pavouci nejsou velcí jako prase, všichni víte, co tohle je. Rozhledl se a podíval se každému do očí. Tohle je démon. Znovu upřeli pohledy na tu polámanou věc. Ale no tak, Jake projevil nesouhlas převážně ze zvyku. Tohle přece udělal neurčité gesto. To nemůže. Všichni věděli, co má na mysli. Na světě pochopitelně byli démoni, ale to bylo něco jako Telluovi andělé, jako hrdinové a králové, patřili do příběhů. Jejich místo bylo někde jinde. Taborlin velký přivolal oheň a blesky, aby zničil démony. Tejlu je rozdrtil holýma rukama a vící je svrhl do bezejmenné prázdnoty. Nestávalo se, že by váš přítel z dětství jednoho z nich udupal k smrti na silnici do Bainbritu. To bylo prostě směšné. Kouci prohlábl rukou rusé vlasy, pak porušil mlčení. Je jeden způsob, jak se o tom přesvědčit.
prohlásil a sáhl do kapsy. Železo nebo oheň? Vyndal vyboulený kožený váček. A jméno Boha zdůraznil Graham. Démoni se bojí tří věcí. Chladného železa, čistého ohně a posvátného božího jména. Ústa Hostinského se stáhla do rovné čáry, která ještě neznamenala, že by se mračil. Ovšem, přisvědčil a vysypal obsah sáčku na stůl. Prsty začal prohrabovat směst mincí. Těžké stříbrné talenty, tenké stříbrné osminky, měděné joty, zlámané půlpence a železné draby. Nemáte někdo šim? Použij drab, navrhl Jack. To je dobré železo. Já nechci dobré železo, namítl Hostinský. Drab má v sobě moc uhlíku, to už je skoro ocel. Má pravdu, přidal se kovářův učedník. Až na to, že to není uhlík, při výrobě ocele se používá koks a vápno. Hostinský směrem chlapci uctivě pokývil. Ty to víš nejlíp, mladý mistře. Je to konec konců tvoje práce. Jeho dlouhé prsty konečně v hromádce našly šim. Zvedl ho. Tady je. Co to má udělat? Zajímal se Jake. Železo zabíjí démony. Kobův hlas zazněl nejistě. Jenomže tenhle už je mrtvý. Třeba to neudělá vůbec nic. Nezbývá, než to zkusit. Hostinský krátce pohlédl na každého z nich, jako by je v duchu hodnotil. Pak se cílevědomě obrátil ke stolu a ostatní ustoupili. Kout přitiskl železnou minci na černý bok tvora. Ozval se ostrý praskavý zvuk, jako když v prudkém ohni zapraská borové poleno. Všichni se lekli, ale pak se zase uvolnili, když ta černá věc zůstala nehybná. Kop a ostatní si vyměnili roztřesené úsměvy jako kluci vyplašení povídačkou o strašidlech. Jejich úsměvy se změnily v kyselé úšklepky, když místnost naplnil nasládlý, štiplavý zápach hnících květin a spálených vlasů. Hostinský s hlasitým cvak položil minci na stůl. No, řekl a otřel si ruce u zástěru. Počítám, že tím se to vyřešilo. Co budeme dělat dál? To byla první část té první kapitoly. Tady jsme. A jako myslím si, že na ukázku by to mohlo stačit. Ono to má ještě dalších 7 stránek, než bychom dočetli kapitolu, což mi přijde, že jako tohle to stačilo. Takže to je docela dobrá ukázka, jakým stylem je to psané. Bývá tam hodně dialogů, popisy jsou většinou stručnější, ale jako výstižný a střídá se tam prostě pozadí, příběh, vykreslování a potom akce, která něco jako znamená a posouvá ten příběh dál. Jak říkám, tohle část je vlastně, když Kvout je jenom Kvout, neboli tváří se, že je normální člověk, je fakt, že teda to jméno není úplně jako tak rozlišný, aby to jako pro nás bylo. Já nevím, ono je to taky v angličtině, kdy vlastně já to znám hlavně jako anglickou audioknížku a právě jako to jméno je Quoth a potom Quoth, ale pořád je to hodně podobný. Trošku mě štve, že v české verzi říkají těm hlavním zlounům z toho příběhu Chandrini, protože anglicky je to Chandrian, což zní jako zatraceně líp. Jinak Taelu, že jo, je jméno toho jejich boha, tady dá se to tak číst, ale kdo to jako neslyšel řečený, tak by to možná četl trošku jinak v té podobě, jak je to tady. A já nevím, prostě ty překlady těch jmén se mi úplně jako nelíbí, ale dobře. Jinak naprosto perfektní knížka, rozhodně vřele doporučuji i pro lidi, kteří nemají tak rádi fantasy, protože já osobně jako high fantasy nebo epic fantasy tolik nemusím, ale tohle z toho naprosto miluju. Takže tak, to je teda všechno. A já doufám, že vás tohle bavilo, že vás to na tu knížku třeba nalákalo. Vy mi můžete napsat svoje tipy, pokud máte nějaký podobný knížky, který by se mi třeba mohl líbit. A to je všechno, uvidíme se zase zítra. Ahoj!